Takže čau, dneska to bude o trošku speciální video a bude se to týkat farming simulátoru, jak jinak, ale zároveň i nebude. Shrnu to rovnou, dneska si přečteme špatné recenze na tyto dvě hry, na tuto a na tuto. Takže já už tady mám první vyhodanou a je to Farm Simulator 2024 a hnedka se na ně podíváme. Jsou tady i achievementy dokonce. A jdeme na to. Takže good game but have many bugs. Imagining objects is something wrong. Can't hitch trailer. And autonomous driving is very inactual and where staying away was a bit crazy. OK, stěžuje se na bugy, který myslím, že mě tam ani neproběhly. Ale už je to před 6 lety. Takže a potom se stěžuje na řízení, jo, na to bych se zastěžoval taky, ale asi tak dobrý. Pak good game, but have many bugs. OK. Bugs nebo bugs se to čte. Nevím, to je jedno. Ale dobrá hra, ale strašně bugu. Mně se tam žádný bug neproběh, ale když říká, že to je dobrá hra, by tam nemusel dávat jednu hvězdičku, ale OK, jak chce. Baddest game of the year. Tady to vzal rovnou. Padá to, ani jsem to nezapl, jen jsem se dostal do menu a dal jsem kariéru a pak byl loading screen a pak to spadlo. Před 6 lety, no tak před 6 lety to asi hodně padalo, teď asi... Dobře, nebudeme říkat to jméno, jo, co tam mělo, jo, dobrý. Nedoporučuji, umělé zvuky a seká se to chvílemi. OK, umělé zvuky, nevím, co na tom umělýho. Ukážu vám rovnou umělé zvuky. No, OK, jsme zase tady a... No a teďka už to asi jako nepadá, nebo... A podle mě umělé zvuky tam tolik nejsou, ale OK, jak kdo myslí. Hra se seká, při dalším hraním musím hru ukončit a znovu spustit, jinak nejde třeba připojit velký koupený vozík. OK, prostě je tam spoustu chyb, kvůli kterým ta hra za moc nestojí. Navíc na to, jak to hře je procesor v iPhone 7 Plus, tak ta grafika je hrozná. OK, grafika je horší, ale mně to ještě není nejhorší, jak tam to. OK, tady jsou všechny docela super hra. OK, toho bohužel nepřečtu, to úplně dole. Ale OK, to jsou všechny recenze. Padá to tak. Hra má 4 z 5, že to asi úplně nebude nejhorší hra. Taky bych řekl tak nějak. A rovnou mi se jdeme podívat na tu další hru, kterou jsem tady měli a jak ona se jmenuje, no tak to byl... OK, já to dělám takhle, protože když nevím jméno, tak Farming Simulator Tractor Game, OK, Farming Simulator Tractor Game, OK, je to tohle. Ale nikdo tady neupozorňoval, že to vypadá jak ze středověku. OK, 4 z 5, to už vypadá líp. Recenze to nejsou. No, to znamená, že když se recenze nejsou, tak se podíváme na recenze našeho Farming Simulator 18, kterou tady hrajeme pořád. A rovnou se hodně rozklikneme a dáme 40, OK. Naše achievementy zatím. Jo, už jsem zjistil, možná, že jsem dostal peníze za ten achievement, těch 10 000, OK. I like this game since free version FS16. OK. But despite that this version is located in US, I would like to have an option. OK, nemá s ním problémy, toho úplně nedokážu přeložit, ale 4 hvězdičky, dobrý. Dobrá hra, ale chtěl by to nějakou novou techniku a trošku rozšířit mapu. Proto jen 4 hvězdy, tak super. OK, taky, ale prostě už je to starý, už to podle mě nějak nerozšířej. OK. 3 hvězdy.
Hi, can you please make it full screen for the iPhone X? How long has the iPhone X been out? I'm playing for a game and isn't even full screen almost 2 years. OK, chce full screen, asi jsem pochopil. Sedway sound is not working on my device. I would like to see fix. OK. Podle mě zvuk tam není takový problém. Multiplayer, no, tak when I and my friend start with this same network, I click on multiplayer, start game, friend don't see me. Hotspot doesn't work too. OK, takže multiplayer. Good game but not optimized. OK, good game but not optimized for X. OK. Pro 10 iPhone nedělají, ale to jsou všechny recenze, že dobrý. Teďka bych se ještě udělal na recenze na FS16, kde uvidíme, no. Tak. Když najetému řidiči odstraníte stromy kolem pole a necháte pařez, tak až na pitomou boudu u pole vedle pily zvládne každé obstarat sám. OK. Guibert Hevel si po nás i vypočet it's pretty, OK. To prostě nedokážu přeložit, kdyby se na to dělal nějaký ciziny, ať si to přeloží. Dřív mi šla hrát a je to super hra, jenže teď mi nejde nainstalovat, protože mě bavila, teď už ne a chci to ještě zkusit a mně to nejde, mám iPhone 11, OK. Tlačítko zpět mi nefunguje, protože je schované pod přední kamerou, takzvaně, že nemohu dát krok zpět, aha. Nefunkčnost na iPhone 13 mini, OK. Nákup herních peněz za reálné peníze z kreditu jde sice o částku 25 Kč, ale i tak transakce proběhla a herní peníze nikde, super. No, tak to je docela problém tohle. No, tak tady už vidíme nějaký smajlíky, to nebude hezká recenze. Hra je dobrá pro lidi, co mají rádi farmaření, já mám Farming 12 na PC a je to pro mě lepší hra na Farming na PC než na mobilu. Jedna věc, mě fakt s prominutím SR, je to naklánění mobilu, to vše jinak OK. OK. A to je všechno. A ještě jsem stahoval tu 14, která mi nejde rozjet a na to bych se taky teďka podíval. Proč jsem mazal tu jedničku, OK. No. Nejlepší hra, jakou jsem zakoupil. Super grafika, hratelnost, zabaví na hodně dlouho. Doufám, že bude nějaký update s novými nástroji a vozidly doporučuju. Ještě pro cizí země. No a pak tady je ještě, a je to před 10 lety, to už je strašně stará recenze tohle. A je tady napsáno ještě další recenze, nejlepší hra. Je to zatím nejlepší farming simulátor, ale chybí mi tam Fendt traktor, nedáte ho tam, prosím, děkuju. Nehratelné a já je. Po aktualizaci na nejnovější verzi se otočila hra, že nejde hrát. Tak to je dobrý. Nejhra. Na celém světě nechápu, jak někdo může psát, že je to blbost, když je to boží. Tato nehratelná hra je až moc hratelná. Nutná oprava. Žádám o opravu nového update. To samé, co tu napsal. OK. Před 7 lety. A to jsou dneska všechny recenze, které